tři, dva, jedna, teď! Ježiš, tady jsem spadl do vody. Klári, ale ty jsi vybrala koně, my jsme... Já jsem se skočil z koně. Tak. Já jsem spadl, můj kůň, neutíká můj kůň. Já jsem druhá. Já se tady plavu ve vodě, připoutat koně, připoutat. Vyhrál jsem já. Připoutat koně. Já za ktátou. Odpoutat, já nemůžu. Pojď koníku, on se koupe, můj kůň se koupe. Pojď ven, on se chce koupat. Končím video.